V rámci diskuzního kulatého stolu, který pořádala Angloamerická vysoká škola v Praze ve spolupráci s nadací Richard Richards Foundation, se koncem dubna roku 2015 sešly předsedkyně energetického regulačního úřadu Alena Vitásková a ředitel odboru elektroenergetiky Ministerstva průmyslu a obchodu Ladislav Havel za Českou republiku a na druhé straně Atlantického oceánu telemostem propojení komisař amerického federálního regulačního úřadu Tony Clark a bývalý ředitel úřadu pro energetiku Spojených států amerických Guy Caruso, aby společně probrali současné otázky vlivu nových českých zákonů na energetickou bezpečnost a prostředí pro energetické investice v České republice. Tak dneska je to vlastně poprvé, co se americká organizace, která reguluje energii ve Spojených státech, vyjádří k tomu, jak se dělá regulace, energetická bezpečnost a jak se řídí investiční prostředí v energetice v České republice, což je velmi přelomové, to se dosud nestalo. Druhá věc, která je velmi důležitá z našeho úhlu pohledu, je, že se zástupci americké strany odhodlali k tomu, že udělali nějakou analýzu, která popisuje současný stav v České republice. A pro nás jako pro regulátora je samozřejmě klíčové, že popíšou, jak vidí novelu energetického zákona, ze kterou my jsme dlouhodobě nesouhlasili. Pokud se týká přímo univerzity, tak je samozřejmě velmi důležité, že se takhle významná akce koná v krásných, nově zrekonstruovaných prostorách Angloamerické univerzity, takže to bude vlastně akce s celosvětovým dopadem. Dnešní forma diskuze, kterou Angloamerická univerzita uspořádala, je skutečně přínosem pro náš úřad. Diskuze, která u kulatého stolu probíhala s kolegy z Washingtonu, má dopad nejen na naše názory, co se týká nezávislosti energetických regulátorů, ale s tím související i dopad na celý energetický trh.